Vítám vás u nového dílu PVPčka. V tomto díle jsme vylezli z našeho brněnského Doupěte a vyrazili navštívit pražskou VR hernu Virty. Kromě toho pro vás máme recenzi nového volantu od společnosti Logitech nebo exkurzi do života žraloku s titulem Man Eater. A jako vždycky, bude toho pecka. Tak se zdá, že definitivně končí jedna nudná epocha čekání na oficiální oznámení nové hry od anglického Rocksteady Studios, autorů série Batman Arkham. I když se patří připomenout, že ani aktuální oficiální teasování projektu Suicide Squad není tak úplně košer. Ostatně má jít jen o online doplněk do regulérní nové části série Batman, o níž stále nic nevíme. Tak či onak 22. srpna během eventu DC Fandom padne konečné rozuzlení a snad se zjeví i Bruce Wayne. Batman. Bruce Wayne je Batman. Poslední DLC do úspěšné akční adventurky Control od Remedy Entertainment se pokusí provázat svět kultovní značky Alan Wake s alternativními prostředími Controlu. Jak nám nedávný event PlayStation State of Play potvrdil, tak hlavní hrdinka Jesse Faden se v expanzi AWA dostane i do temného městečka Bright Falls, na které mnozí z nás s láskou vzpomínáme. DLCčko přifičí už 27. srpna a to prostřednictvím Epic Games Store, PlayStation 4 a Xbox One. Britská společnost Sumo Digital, která si ještě dnes líže rány za nezrovna povedený vývoj Crackdown 3, spojuje síly se známým a poslední roky velmi populárním vydavatelstvím Focus Home Interactive, aby nám společně představili zajímavou multiplayer PvPvE heist značku Hood Outlaws and Legends. Ta je připravena přijít s rokem 2021 a to na novou i starou generaci konzolí. Už pilotní trailer naznačuje vysoký potenciál hry samotné. Jak si vyzkoušet virtuální realitu a zároveň nemuset prodat ledvinu? Řešením jsou třeba VR herny. A není tomu dávno, co jednu otevřeli v Praze. Takže jsme sedli do auta, vyrazili na pekelnou jízdu po D1 a tohle pro vás natočili. Segment virtuálnej reality posledné roky zažíva obrovský boom. Tie časy, keď sme pozerali trávnikára na VHS-ky, sú naozaj preč a tento raz nastupuje moderná technológia. Ako vidíte, Peťo sa vzadu hraje Half-Life na špeciálnom CAT VR zariadení a ja pred sebou vydám jedného zostrojcu nápadov spraviť si VR herňu v Prahe. Ahoj. Ahoj. A povedz nám, ako to vzniklo, tento nápad. Ja som vždycky měl rád ako počítačové hry a když prišlo VR-ko, tak v podstatě jsme si říkali, že je to něco, co není úplně pro ty lidi dostupný, ale určitě si jich to spousta bude chtít vyzkoušet. Tak jsme se rozhodli, že si zkusíme udělat tu VR hernu, kde vlastně lidi za menší poplatek si to prostě můžou vyzkoušet nebo prostě si to užít. Celá partia to může vyzkoušet, hej? Tak. Začali jste len nedávno, do toho přišla korona, takže fuck. A jak vám to jde teraz, potom jak to opadává, zlepšuje se to nějak? Teďka už je to lepší, na druhou stranu teď zase cítíme, že jsou ty prázdniny, takže spousta lidí jako odcestovala, ale i tak teďka ta návštěvnost je jako dobrá. Koliko tu máte titulů celkovo momentálně, co si můžu hráči vyzkoušet? Teďka máme zhruba přes 80 titulů, s tím, že v podstatě ještě to dělíme tak, že máme jakoby klasický VR hry a teďka nově ještě máme unikové hry, kdy v podstatě je schopná celá skupina jít. Tam už to nefunguje na tom režimu, že má jeden počítač, ale naopak si každý vezme jeden. S tím, že ta skupina může být až do počtu strojů, takže aktuálně do 5 lidí. Vidím tu HTCčko, vidím tu Oculus Rift, ale čo ma zaujalo je tento CAT VR, čo stojí taká vec? Tak my jsme tohle nakupali za zhruba 100 000 a je to právě zrovna jedna z těch věcí, které si lidi asi domů úplně jako sami nepořídí, takže jsme viděli v tom ten potenciál, že tohle by mohlo jako ty lidi nalákat si něco takového vyzkoušet. A myslíš si ty osobně, že to mení ten zážitek z toho VR, keď šupeš těmi nohami a pohybuješ se dopredu, alebo je to skoro taky nějaký marketingový ťahák? Za mě je to hodně zajímavý, četli jsme na netu recenze, spousta lidí z toho i chválila s tím, že třeba je to aspoň nějaký jako fyzický pohyb, když už jako je u toho počítače. Za mě velký rozdíl třeba je v tom, že je to pro to tělo přirozenější, že například když jsou hry, kde se člověk pohybuje čistě tím, že mačká joystick, tak třeba spoustě lidí se z toho dělá nevolno. Jasně. Že pro to tělo je to nepřirozený, když stojí na místě a ve skutečnosti se hýbe, tak třeba u toho katu tohle z toho jako odpadá, že tam v podstatě člověk opravdu jde. No tak je to dost divný pocit, jak kdyby som byl na vozíku tak pol roka a teraz se snažil naučit zase chodit, ale je to rozhodně zaujímavé.
Nějak sledujete tých hráčov, ako, aký progres robia v tej hre a zaznamenali ste, že už niekto nejakú hru reálne prešiel? Nemyslím nejaké arkády, ale napríklad Half-Life Alyx, že by si to tu celé prešiel, čo je dosť hodinová záležitosť. Zrovna Half-Life je takový speciální a u toho zatím to nikdo neprošiel tady celý. Spousta her jako nenabízí třeba tu komerční verzi vůbec, což je jakoby škoda, takže spoustu her, co bychom třeba chtěli tady nabízet, ani jako nemůžeme. A nebo jsou potom tak drahý, že v podstatě bychom zatím neměli tu návratnost, že prostě při tom počtu lidí, co máme teďka začátku, že se to ještě nezlačilo. Takže tě licencie časem. Na určité typy her jsou podstatně dražší než určitě. Na nějaké arkády. Takže by se vám určitě. Nebylo by to rentabilné. No bylo by zaujímavé, keby tu někdo prešel Skyrim. A myslím si, že keď chcete nejaký zaujímavý zážitok z VR zažiť, tak navštívte hernu Virty v Prahe a určite sa vám to bude páčiť. Díky. Jinak pokud by opravdu někdo chtěl hodně si zahrát nějakou hru, tak Steam politika dovoluje to, že si tady můžete přihlásit do vlastního účtu, sbírat si své achievementy, hrát svoje hry, i když na ně ta komerční licence není. Tak to je zaujímavé. Jedna z tých 80 her v herní Virty v Prahe je aj československý hit Beat Saber, ktorý vzadu práve Peťo testuje. A myslím si, že to je taký ten príklad, že ak chcete pochopiť virtuálnu realitu a chcete to spraviť aj tak, že podporíte aj v podstate našu tvorbu, keďže Beat Saber je československá hra, aj keď momentálne patrí Facebooku, tak prídite sem a zahrajte si, zoberte partiu kamarátov a možno pochopíte, že ten hejt na virtuálnu realitu, že je to stále dosť nákladné a dosť technologicky zaostalé, není na mieste. Polda 7 ukončuje kampaň s obrovským úspěchem. Tvůrci tuzemské point and click legendy dokázali na hit-hitu vybrat téměř 1,5 milionu korun. Společnost Zima Software nás tak v následujícím roce bude chtít potěšit vydáním sedmičky, a to i s původním dubbingem. Nárok na šťavnatou odměnu však mají hlavně fanoušci, kteří přispěli. Autoři si pro ně připravili speciální posezení u tradičního italského koláče. Na první takovou akci zavítal sám Jaroslav Klátil, hlavní tvář Prd News. Petře, kdo to píše ty novinky? O povedeném 2D hororu Carrion, který reprezentuje reverzní přístup k notoricky provařenému tématu dobra versus zla, jste již určitě něco slyšeli. I proto budete dobře obeznámeni s vzezřením hlavní hrdinky, které u nás v PvP říkáme Kamila. I na základě jejího ne zrovna standardního obličeje vznikl ve verzi pro Nintendo Switch vtipný paradox. Hlavní ikonka hry v menu této platformy se totiž soustředila právě na otvor, kterým Kamila požírá své oběti. Kvůli podobnosti s ženským pohlavním orgánem muselo Nintendo přistoupit k cenzuře a vyměnit ikonografie. Od 15. září startuje nová verze služby Game Pass Ultimate, která vám umožní celou knihovnu se stovkou titulů využívat přes xCloud. Hrát pomocí streamu na zařízeních jako telefon či tablet se pod patronátem Microsoftu bude dát v 22 zemích a ku podivu na seznamu je i Česká republika a Slovensko. Já nehraju hry. Cloudové hraní v sobě sice stále skrývá jisté překážky, ale snad všechno poběží jak má, protože Microsoft za poslední roky nalil obrovské peníze na vybudování komplexní infrastruktury. Klávesnice nebo ovladač? Tento odvěký souboj má podle nás minimálně v žádnou závodních her jasného vítěze. Pokud se ale chcete na digitální trati vybubnout, tak bez podřádného volantu se to neobejde. No a jeden takový jsme se podívali a jedná se o horkou novinku od společnosti Logitech. Vrátili jsme se z Prahy, čo určitě uvidíte, z D1 a právě Matěj testuje nový volant od společnosti Logitech G923, čo je upgrade toho starého, nepodstatné. Dva nové motory, ktoré dávajú brutálnu odozvu do rúk. Ako to je, Matej? Trasie to s tebou poriadne? Ja by som povedal, že to je až akože príliš. To je po extrémne. No, že to celkom koláme ruky, keď niekde narazíte. Tak ideš rally, ideš dirt 4 a dole máš pedále. Tá... No, brzda je mega tvrdá. Akurát je taká no športová, tak ako malo by to tak byť viac menej, takže... Podstata je taká, že toto je volant určený pre fanšmekrov, ako tak definujeme, ktorí jazdia Formulu 1, jazdia rally a čokoľvek sa týka nejakej simulácie. A to, že sa potíme, tak to pripíšte na to k tomu, že už je leto. A trošku aj tej cesty, keďže po D1 to je ako jazdiť rally. Čo povieš, Matej? No, trošku to trvá momentálne. My sme tam zasekli sa na pár hodín, ale... Ale sme tu. To. Dobre. G923 od spoločnosti Logitech aktuálne prichádza na trh. Ono to je tak, že keď si kúpite túto základnú vec, tak tam máte tie pedále, máte tam ten volant, ale ešte je možnosť k tomu dokúpiť aj radiacu páku, vtedy to dostáva už ten tzv. Simulačný nádych. A dokonca tam bol pribalený v tej krabici aj takýto letáčik,
kde sú všetky tie playsety, áno, niekoľko druhov, dokonca k tomu predávajú aj rôzne obrazovky, to už sa bavíme o hoch cenách, ale doporučuje to Sebastian Vettel. Ak ste niekedy boli na nejakej akcii, kde bolo možné vyskúšať tieto playsety, a možno aj s nejakou hydraulikou a helmou a možno aj s nejakým VR, to už sa trošku bavíme o inej simulácii, tak asi viete, ako sa tie volanty správajú, aké to dáva brutálne odpory, je tam tých 900 stupňové otáčanie, čiže sa cítite reálne ako v nejakom voze, aj keď reálne sedíš zatiaľ na stoličke, ale tvoje pocity z toho, to máš doma nejaký volant? Mám doma volant, taký priznám sa ako lacnejší, pretože závodné hry hrávam tak nejak v sezóne, hej, keď vyjde niečo, nejaká jednotka alebo tak, tak si zahrám, ale nie je to úplne, že som nejaký fanšmeker, že, takže môj volant nemá odpor, nemá ani 900 stupňové otáčanie. Je to volant? Hej, okay. Je to volant, ale je to také, je to úplne iné, hej, tu nacítiš tú tráť proste v tých rukách a skúsil by som si na tom napríklad aj takú jednotku, že aké to musí byť do tých zákrut, je to fakt zaujímavé, že... Ale buďme k sebe úplní, keď už dáš, povedzme, 400 eur za takýto volant, neviem presne, koľko bude stáť, keďže to došlo v čase, keď to bolo ešte viac menej bez nejakých detailov. Tak... Asi môžete vidieť ten odpor, hej. Trošku. Tak je blbosť si to namontovať o takýto stolik, je blbosť sedieť v takýto stoličke a rozhodne blbosť v takomto posede sedieť, a keby ste sedeli v autobuse, hej, tam jasne, už naozaj ten playset je viac menej povinnosť. A všetci tí ľudia, čo si takýto volant kúpujú už dávno, majú alebo majú nejak uspôsobený, možno domácky to sedenie. Ostatne lepšie. Tam máš peknú mohu. No, nič nevidím. Jak Silent Hill. No, tancuje to pekne, no. OK. Jedna vec, my sme to rozbalili, strčili sme to do Xboxu, toto je Xboxová verzia s kombináciou s Windowsom, čiže aj pre PC. A bolo to dosť easy s tým, že sa to samé nastavilo, ale druhá vec, samozrejme, že tí fanúšikovia, tí fanšmekli toho si v tých nastaveniach a hlavne u iných hier, než je napríklad Forza, a F1 prípadne sa s tým nastavením vedia pohrať podstatne viac, takže ten zážitok je trošku iný. A Matej dojde túto trať možno. Na nič nevidím. Možno. Asi a keď nie, tak, ja to asi dostavím. Tak uvidíme, či si ho kúpi. Porozmýšľal nad tým. Čaute. Čaute. Když dáte dohromady žaloka s tornádem, vznikne vám Sharknado. No a podobne postupovali vývojáci ze studia Toyboyo Interactive, když skombinovali žraloka s akčným RPG a na svete Shark PG Man Eater. Práve na túto hru sme sa podívali v následujúci video recenzii. Man Eater se možná tváří jako simulátor žraločího života, ale ve skutečnosti jde o singleplayerové akční RPG, chcete-li Shark PG? Jak si pojmenovali žánr přímo vývojáři? Smyslem celé hry je žrát, žrát a znovu jenom žrát, abyste se vyvinuli do rozměrů megapredátora brázdícího vodní plochy města Port Clovis a mohli tak vykonat svou pomstu a přitom se brutálně bavit jako prezident. Mluvili jsme o pomstě? Ano. Nejste jen nemyslící mořská paryba. Příběh je z těch, ze kterého se neposadíte na zadek, ale rozhodně se vám bude líbit jeho originální dokumentární vyprávění. Stejně jako komentář v gameplay, který připomíná různé pořady o rybářích, lovcích nebo zvířecích policií známé z televizních pořadů na Animal Planet. Až na to, že celé dílo je plné vtipu a cynismu. Dokumentární reality show sleduje drsný život rybáře Skelly Peeta, který vás vyrve z lůna žraločí matky, kterou zabil. Vy mu za to ukousnete ruku, abyste unikli. Drama o pomstě jak z kolumbijské telenovely je na světě. Od mláděte až po megažraloka se vyvíjíte v rozmanitém otevřeném světě, rozděleném do několika oblastí, do kterých se postupně dostanete. Jsou tam močály, přístavy, golfové rezorty, kanalizace, přírodní tunely a otevřený oceán. Všude je plno ryb, lidí, ztroskotaných lodí, objektů, korálových útesů a různé flóry. Takže hra působí dost živě a taky spousta easter eggů, protože vývojáři jsou vtipálci, to už jsme zjistili. Nejste tu ale jediným predátorem, takže i vám hrozí nebezpečí v podobě jiných žraloků, padaků, aligátorů a dalších vodních masožravců. Platí jednoduché pravidlo, silnější ryba mrdá, teda žere. V příběhu se posouváte plněním hlavních i vedlejších misí, bohužel ale mají stejnou náplň. Na mapě objevujete otazničky jako u Ubisoftu, které ukrývají tři druhy sběratelek. Dále pak zabijíte lovce a jejich bossy, díky čemuž se zvyšuje vaše úroveň nebezpečnosti. Nic před vámi neunikne ve vodě ani na souši. Souboje nejsou žádná exaktní věda, koušete, plácete ocasní ploutví a využíváte úhebný manévr. V tomhle případě to uděláte tak 20krát a z nepřátel je amen.
Na realitě trochu ubírají evoluční vylepšení, která lze upgradeovat. Tak třeba získáte set, se kterým prorazíte loď, jako když nůž projede másl. Nebo lepší plíce pro větší výdrž na souši. Občas nás pozlobilo nepřesné ovládání a zmatená kamera, především při soubojích s bossy. Zklamala nás umělá inteligence, lidi se spíš krčí, než utíkají. Rybám jste ukradení, predátorům pro změnu ne, ale navzájem po sobě nejdou. No a lovcům stačí o kousek uplavat a máte klid. Maneater jede na Unreal Engine 4, 4, nevím. Takže nabízí to nejlepší, co nezávislý titul může nabídnout. Nad některými scenériemi se i pozastavíte a pokocháte, než tam všechny roztrháte na kusy. Pokud se nechcete zapotit jako já při namlouvání této recenze, ale nevadí vám, že se namočíte a zároveň si chcete prožít pořádnou dávku nenasytné brutality, tak Maneater je správná volba. Jen abyste se pak nebáli vycestovat k moři, protože není nic nebezpečnějšího než žraloci, že? COVID. Každopádně dáváme 85%. Koncem roku 2018 jsme měli možnost zažít regulérní návrat kultovního milovníka žen Larryho, a to v projektu Leisure Suit Larry Wet Dreams Do Not Dry od studia Crazy Bunch. Reakce byly toho času více než pozitivní a nyní jsme se dočkali přímého pokračování, tentokrát s názvem Leisure Suit Larry Wet Dreams Dry Twice. Koncepce nijak nemění. Zůstáváme ve vodách ručně kreslené point and click adventury, v níž zase jednou převezmeme roli tolik zmiňovaného milovníka žen. Hra má už dokonce stanovené datum, a to 15. října 2020 ve verzi pro PC. Počítače. To znamená ta zkratka. Konami skutečně začíná připravovat produkci svých vlastních desktopů, které doplní ještě vlastním hardwarem. PC sestavy budou určeny výhradně pro sekci e-sportu a tomu je přizpůsobena jejich konfigurace, jakož i specifický design. Časy, kdy se značka spojovala s legendárními sériemi jako Silent Hill nebo Castlevania, jsou již evidentně pryč. A toto kultovní logo se naplno přeorientovalo s plachtou otočenou o 180 stupňů. Myslíte si, že e-sport je pro ně ten ideální kurz? Boss společnosti Valve a ikona herního biznisu Gabe Newell se v době propuknutí celosvětové pandemie viru COVID-19 nacházel na území Austrálie, to je tam, kde jsou klokani, a párkrát se tam ukázal i před kamerami. V programu The Project se ho reportéři například zeptali na preference u nadcházející generace herních konzolí a Gabe si bez váhání vybral Xbox Series X na úkor PlayStation 5. Podle jeho slov je to prostě lepší platforma pro hry, což si samozřejmě můžete vysvětlit lid, jak se vám zachce. Třeba, že to je lepší platforma pro hry. Společnost Alienware a jejich produkty asi nemusíme dlouze představovat, takže se rovnou vrhneme na recenzi jedné z jejich obrazovek. Čaute, tak okrem korony, ktorá už dúfajme pomaly ustáva, nám do toho prišli aj nejaké pracovné povinnosti medzi Českom a Slovenskom a práve z tohto dôvodu som teraz doma. Keďže do toho recenzujem tento herný monitor od Alienwareu, tak som sa rozhodol vám niečo natočiť takto z domáceho prostredia mimo štúdia, však od Filipa sme na to snad všetci zvyknutí. A tak asi poďme rovno na to. Čo je najsignifikantnejšia vec, asi taký ťahač tohto monitoru, je obnovovacia frekvencia, je 240 Hz, čo je naozaj pozoruhodné číslo, ak teda samozrejme to dokážete dotiahnuť svojim počítačom v FPS. Ďalej, k tomu sa dostaneme neskôr a poviem nejaké ďalšie špecifikácie. 1 milisekundová odozva, čo je tiež úctyhodné na gaming akurát, Full HD rozlíšenie a 27 palcová uhlopriečka. Čo sa týka tých hercov, samozrejme super, ten pohyb v tých hrách, to otáčanie a všetko je vlastne absolútne maximálne plynulé. Nie je tam asi čo vytknúť, každopádne tých 240 Hz musíte aj živiť frameami, to znamená, skôr by som povedal monitor vhodný na nejaký e-sport, na niektoré hry, ktoré nie sú veľmi, veľmi FPS náročné. Viem si to predstaviť pri nejakom Counter-Strike, pri mobách samozrejme, ale čo sa týka FPS-iek, možno nový Valorant a podobné hry, kde tých 240 naozaj využijeme, a dovolím si tvrdiť, že to môže robiť aj istú výhodu v samotnej hre. 1 milisekundová odozva, samozrejmosť, a IPS panel, ktorý zobrazuje až 99% sRGB spektra. Všetci asi vieme, že sRGB nie je úplne najširšie farebné spektrum, ale samozrejme na ten gaming to stačí a možno pri
úprave nejakých fotiek alebo kolorovaní videa, aby ste už potrebovali niečo širšie. Ale samozrejme v tomto prípade je to dobré, tie farby sú naozaj pekné, nie je tam asi čo vytknúť. Čo je asi taký najproblematickejší bod je, myslím si, tá kombinácia 27 palcovej uhlopriečky a Full HD rozlíšenia. Keďže už sme si to viackrát vlastne pri monitoroch hovorili, ak máme Full HD, čo už je dneska dajme tomu pod štandard v týchto monitoroch v takejto cenovej kategórii, tak jednoducho potrebujeme menšiu uhlopriečku. Ako 24 by som povedal je tak na hrane, keď máte 24 a Full HD, ešte sa vám to dá celkom v pohode pozerať a aj keď ste bližšie, tak možno to až tak nevadí. Pri 27 je to už naozaj roztiahnuté, by som povedal, vidíme to dosť rozpixelované. A ako náhle si beriete 27, šiel by som skôr aspoň do nejakého Ultra HD, do nejakého 1440p, prípadne 4K, to je už samozrejme na vás. Ale tá 1440 stačí. Samozrejme chápem, že momentálne nie je úplne možné zlúčiť všetky tieto špecifikácie, aby boli dokonalé, to znamená 240 Hz, IPS panel s 1 milisekundovou odozvou a do toho ešte tam natrepať nejaké to vyššie rozlíšenie. Takže tomu rozumiem, myslím, že podobné monitory by mali prichádzať neskôr tento rok. Je otázka, či si počkať alebo využiť túto príležitosť. Každopádne je to veľmi pekný dizajnový kúsok, doplní váš setup, myslím si, na úrovni. Je taký bielo-sivý, takže možno k tomu doladiť nejaký PC case, prípadne klávesnicu a určite sa to nestratí, nezapadne. No a asi toľko k tomu by som povedal, vidíme sa neskôr. A to je z tohoto dílu vše, díky, že ste sa dívali. Budu sa na vás tešiť zase příště, čau.